To je tvoje dvě mokrý display. Ty píšu, to je hustý. Ty kráso! Neřvi! Až tak tady do vejra! Ne, bacha! Až tak tady do vejra. Konec. Jsem čas šťastný do vejra. Slyši, já jsem... Ale měli do těch mazlíčků tady těch. A oddalují další, si myslím. Čoklo. Chudáci, jo. Teď si něco Počkej, počkej, až ty natáčím, bude. Já to chci natočit všechno u nich. Pak ti řeknu můj tábor. Hej, já to budu natáčet, až budeme odpalovat tamhle to. Jestli dá půjdem. Jo, bude. Půjdeme, to je hustý. A ještě dvě dny Na by to měly- jsme si tam koupili. Na Ještě- ozdobu? ještě jednu by to chtělo. Ale to bylo delší. Já to natočím na svůj fon a dám to na YouTube. A pak tam takový udělám. A šťastný nový rok. Hej jo, počkej, anebo by to chtělo už jako normální, jako já nevím, třeba já nevím, hnedka z začátku. Hej, jdu odpalovat další. Tam je. Počkej, ty krása, to bylo hezky! Počkej, kde? Já musím na domy. To je blbov. Slyšíš? No, Počkej, tak teď měl... počkej, něco mi přišlo. Konec asi. Ne, počkat, já už to pustím teďka. Střih. A odpaluje další! Víš, jak ty pán to Odpal to stojí? další. Hej, vidíš, už to odpaluje. No, ne, on už to odpálil. Ne, ještě ne. No, oni už to zapalili. Teď to odpálí. Ale musíš být, jak daleko od toho musíš být? Hodně daleko, aby tě to... Ne, musíš být úplně u toho, u té krabičkárny. Ale ne, to ne, jak fakt daleko od toho musíš? Ne, musíš hodně, aby... Budem dál tady koukové, budem tady točit celý Silvestrové. A zvrzneme tady ruka. Šťastný nový rok. Já tam zkusím Já mám baterku. blesk, já mám blesk. No já to zkusím s baterkou teďka udělat. Ty mě už jedou. Ty mě máš ten display. A mě oči. Tak ty máš ten, ale to je hezký. Ale to je hezký, když tam jdou víc. Ale čum na tohle to, že jo. Ty tři. Krása, to je hezký. Tři. Víš To co? je jediná. Konec. To ne. To je konec, přátelé. To už